V dnešním videu si ukážeme tři varianty, jak získat 100% hypotéku, to znamená 0 korun vlastních zdrojů k hypotéce. Jdeme na to. Představte si, že si chcete pořídit nemovitost za 5 milionů korun. V ideálním případě banka potvrdí kupní cenu a nabídne vám buď to 80% hypotéku, to znamená maximálně 4 miliony s nižší úrokovou sazbou, anebo 90% hypotéku, to znamená maximálně 4,5 milionu s vyšší úrokovou sazbou. Jak je tedy možné získat 100% hypotéku? První varianta spočívá v tom, že bance dáte do zástavy další nemovitost. Může se jednat buď to o rodinný dům, byt v osobním vlastnictví, anebo stavební pozemek. Pro banku je zásadní, abyste danou nemovitost vlastnili buď to vy, anebo někdo z vaší rodiny rodiče, prarodiče, sourozenci anebo vaše děti. Bance tedy do zástavy dáváte dvě nemovitosti. Tu, kterou kupujete, například byt v hodnotě 5 milionů a další nemovitost, například od prarodičů, byt v hodnotě 2 milionů. Dohromady tedy bance dáváte zástavní hodnotu 7 milionů a banka je schopná vám za výhodnější úrokovou sazbu půjčit až 80% ze 7 milionů to znamená 5 milionů 600. 5 milionů můžete tedy použít na úhradu 100% kupní ceny, čili 5 milionů, a zbylých 600 tisíc si můžete, ale nemusíte půjčit jako takzvanou neúčelovou část k hypotéce za stejně výhodných podmínek a bance nemusíte prokazovat, k čemu jste peníze použili. Nemovitost prarodičů můžete za pár let vyvázat, pokud by na tom prarodiče trvali. Dejme tomu, že jste si půjčili 5 milionů 200. 5 milionů k úhradě 100% kupní ceny a 200 000 třeba na vybavení bytu. Dále předpokládejme, že hodnota vaší nemovitosti za 5 let vzrostla z 5 milionů na 6,5 milionů a 80% ze 6,5 milionů je 5 milionů 200. Což by byla ta částka, kterou jste si na začátku půjčili ale vy, díky tomu, že jste hypotéku pět let spláceli, tak jste značnou zač část hypotéky již umořili a banku můžete požádat o vyvázání nemovitosti rodičů. Druhá varianta spočívá v tom, že bance dáte do zástavy nemovitost, která už je v tuto chvíli zatížena hypotékou. Opět zde platí pravidlo, že se musí jednat buď to o vaši hypotéku, anebo hypotéku někoho z vaší rodiny. Zase rodiče, prarodiče, sourozenci a nebo vaše děti. Dále je zásadní, abyste si tu novou hypotéku zali ve stejné bance jako tu hypotéku původní. Dejme tomu, že například vaši rodiče mají rodinný dům v hodnotě 5 milionů korun, na kterém mají hypotéku se zůstatkem 3 miliony. Ke krytí 3 milionové hypotéky je potřeba zástavní hodnotu aspoň 3 miliony 750 tisíc zbytek do 5 milionů, to znamená 1 250 tisíc, můžete použít vy k vaší nové hypotéce. Bance tedy dáváte opět do zástavy dvě nemovitosti. Tu, kterou si pořizujete, například byt v hodnotě 5 milionů, a navíc zástavní hodnotu z rodinného domu vašich rodičů, 1 250 tisíc. Dohromady tedy bance dáváte zástavní hodnotu 6 250 000 a banka je schopná vám půjčit až 80% za nižší úrokovou sazbu, což by v našem případě znamenalo 5 milionů korun. Takže i tímto způsobem můžete zafinancovat 100% kupní ceny vaší nové nemovitosti. Třetí varianta spočívá v tom, že si hypotéku necháte dofinancovat jiným úvěrem. V praxi to funguje tak, že si vezmete buď to 80% anebo 90% hypotéku, a zbytek dofinancujete do 100% jiným úvěrem. Nejvýhodnější jsou tzv. nezajištěné překlenovací úvěry stavebních spořitelem, které mají splatnost až 20 let. Hypotéku můžete samozřejmě dofinancovat jiným spotřebitelským úvěrem, který běžně získáte v bance, ale ty mají splatnost maximálně 10 let, což by pro vás znamenalo zbytečně vyšší měsíční splátku. Po nějaké době, dejme tomu pěti letech, můžete překlenovací úvěr a hypotéku sloučit do jednoho a ušetřit díky tomu na měsíční splátce. Od 1. čtvrtý 2022 budou podmínky na dofinancování přísnější. Způsobů, jak zafinancovat vlastní bydlení, je spousta. Já osobně věřím, že pokud člověk v životě něco chce, tak si cestu vždycky najde. A od toho jsme tady my. V Gepardu srovnáváme nabídku 11 bank a 5 stavebních spořitelen. Vaší situaci se mnou můžete bezplatně skonzultovat. Stačí zavolat anebo napsat. Budu se těšit.